Dneska je to mapa tedy nejsilnější, který je Vitexy. A je to mapa Lost Heaven, tahle je ten dokončí dům, který to jo, protože jsem někdo, ale tohle. Takže jsou to nějak věno. Vyhnul toho. Vyžívají jsou různý mapy. Mapy dvě. Mapy jedna. Jako mapy jíčili pořád je. Jo. Takže takhle. Jo, druhý je jako. Vajíčkovka. Má dva, jeden je crazy, tenhle je mapě jedna. Takže... Uzi, nevím jaký dům, no. Tohle tak může se to být na ten, ale ten, jo, kde je už jako velký města, no to. Jako mafie, no, kdyby tě byly mafie jedničce, nebo mafie dvojice. Kdybych mohl, že bych to zrušil. Vlastně ne, já bych jsem tohle to nechal. Já bych jako... To bych nechal. On to svět. A... Jenom... Jenom bych prostě... dělají na mapy dvojice, jestli to je hotový, dokončený, musím na to mapy podívat a vědět. Nějak jsem to tak, já nějak se dělal samostatně, já jsem to, já už nějak se dělal samostatně, já už jsem se na to soutředil. Tak jo, to je taky hotový papír, takže já musím nějak. Takže jako nevede, to se dívím, že pokud je mu byl tam nějaký chod, to bože, to bylo jiné pěsič, jo, některý misi, že originálu, bože, definice, tam jsou lidi, tak dva požení se vykám za bojem jeden člověk. Objeví toho sejl, vlastně ty nášky to sejl. To má nestojíš mě ani. To má nemáme se ani tě sejl. To má nestojíš mě ani. To má tohle se střehnal. Sejl a Pauli a ještě to sejl jenom za skvělý. Ale i zimejku, co jsem měl. Kom? Kdo asi byl se o to právě, ale to jsou vůbecně k ničemu. Ašky, ale pak by mohly dobrý ašky, definice. Asi kupovaný více než u sama. Nebo se jel aškem. Víš, kybka tam pořád je, jo. Dneska já se jel, se jel. Ale baví, no je, by jsem tím hajzl třeba opere. No tak já nevím, bo ne. Spadný no úplně, myslím, že tady jsem. Ale nebo co, určitě jim udělám. Ne, co říkám? Pojďme.
Mais c'est ça, là, vous semblez, ça c'est pas, et là, c'est tagué. Ça va, rien, mais c'est aussi pas de l'autre dans ce match. Mais c'est quoi, il y a tout le monde, monsieur Vianney? Mais c'est pas là, c'est monsieur Vianney, il y a tout le monde. Écoute, toi, je vais jouer au Cation. Tak zatím ještě jako vyšlo to, to demíčku tam toho Flyfax Arferis. Já jsem to pánu natočit. A ještě to není vydaný jako vojno. A jen zase, že to je tento den, měl to být demo. Tak a nevím, nějaký problém. Od Quick týmu jsi jako zkuskává, že čeká, než bude DNA a takový její ten. Stejně jak ten Joe Cashman, ne? Ten to ještě do prosince, že jo? Ta dvojího se právě nevyvedl. Takže... takže tak. Takže já dostavím a udělám další seru, kde už byla 5-2. Uvidím, jestli tam bude. Jestli to bylo to město, ok, tak jako... co je to lidi? Asi jednu zajevo, tohle to je to jako... jo, jo, na těch místech, kde je Vůzka. Tak. Šupajám. Skyniers. Takže by jsem vzal třeba tohleto, ale by jsem to... kdybych jel na majinu, no, a jenom jich tým, ale co jim má, to bych se vzal za nějaký dům. Nějaký, který by nestal tolik materiálu. Musím by jsem si to jako udělal. Když by jsem si... nebo by jsem tuhle tu silnici... možná šel, nebo si zjít některý si kvěněk domů. Jako, je železo, tam určitě, sody. No. Určitě tohle. Ale. Co když prostě vezmu ten dům, nebo tohleto. To je jastřichu. Asi není to dostojný tohleto, ale. Je to ta ulička. Ten čeká hele, dohle. Já tady mě vidí. Kdy? Jestli dvou obchod, jo, tady je to. Nestalo? Ne. Z toho chcete, tak chodí. Má se tady se kůže, že jako, a nevím, jestli jako nějaký. Nevím, jestli jsme nastavili, co je Lost of Heaven. To je Gucho, to nebude její. To je Godwalk, takže to asi. Tak, jenom to, co tady je, to, co je pod tím, že jo, to bude. Bylo. A. Prázdno. Co to bylo? Jo, počnu je takhle. To je ale co? To je není. To je bylo mafii. To je byla klafová. Já až půjdu, já v tom jel. Já v tom jel tady, že jo. To je není klafová, já. To je zajímavé, víc jsem to, když půjdu se na hodu. Tak kde je vyškinkizová místnost, tohle je velké k svině. Bože se asi... já si požívajíši, kdo byl se žijou. Všichni. No já si myslím, že tady nic asi nebude. To je zpomínu, že jsem to stravil, ty jo. Takový obchod. To je auta. Jsme chvíli, jo, to jsme tady. Jo, tohle se změnilo, to myslím, že je delší, definitivně, tohle je delší. Nebo je to kráčí, já nevím.
Adam Pot, to je z toho takový pod... neudřevěnej. Jasně. Mrtvý originál byl dřevěnej. Jasně. Ale celkově ty dny místnosti... ty už budou čest definitivky. Bože... ne? Nebo jo, nejsem si jistý. No nic, tak jako... dokuvej... jasně. Měl jsem z toho screenshoty, že to je z definitivky ta faráž, to jo. Ale, já už, já, o to je můj kámoš, ten se s jediným tím světem, takže OMA, takže já jsem si to tak našel. A teď to budu dělat sám. A pokud co to je, se třeba tento server, kde je mafina, kde jste já, nebo půjste, ale jsem měl druhý, jako další server, kde má Mafie 2. Píšte do komentářů, co chcete, jestli chcete tuhle mapu, anebo Mafie 2. Protože Mafie teďka tam ani není, není tam ani definitivní edice. Takže pokud chcete, tak můžu udělat další server, kde má Mafie 2. Doufejme, takže jo. Uvidíme se, že zatím. Čučučus. Don't cry, baby, it's all about trying tomorrow.